Hej, Uka, Uka, hej, Uka. 250 fulgů. Tady mám bedny, tady mám bedny. Tak odpal ten. Tady má spousta ša, ale vidíš to? Jo, tady máš. Hej, takže, tak, počkej. Odpal to celý. Sleepera tam nemá, ne? Nemá. Aha. Má tam smoče, má tam. Tepe. Doufám, že tam něco bude mít, vole. Mě fakt vypadá to jak tří čuráci. Aha. Lol, shotguny 3. Uka, Uka. A meta součástky opět, strašně moc jich tady. Hej, Uka, do videa. Raz, dva, tři, do videa, ty máš video? Jo, jo. Aha. Tak to pozdě, to ti. Tak já už jsem to vybral, no, jako. Co si děláš, prdě, já jsem tam ještě nechal něco, ale jako vybral jsem to docela dost už. Hej, on tady má asi 10, 7. Já jsem sebral, hele, takhle ti to řeknu, nemá pilary metalový, ale už může postavit full doom metalový, když s pilarama kdyby měl. Tak to je nice, no. 227 cloutů. Krem nějakou? Já jsem taky něco vybral. Počkej, má kdo patrojí, počkej. Hej, Kvemko, hele. Kvemko. Jo. Hej, má, měl 13 padinek a teď mám dvě shotguny, až je tam jsou. Já jsem sebral tři. Jo, tu je, tu jsou, tu je asi 6 pipe a padinka a devítka. Ale mám 5 shotguny. Jo, kam, to se vyplatilo, jak svině, 13 padinek. A to se vyplatí. A to, takže si mu postav ještě. Hej, já bych měl rozhodně si sklanu GS, ne? Ne. Ej, nic nemám nemáš žádný klan. Je celá jsem venku. Ale nemáš, jen nahoře nějaký třeba bedny nebo. Dívá jsem se, nevím, no. To vypadá, že tady jsem měl. Ne, ale skoro, že jsi moc že snad bombili, no, to se špatně bombí jak cip, no. No to ne. Taky. Třeba. No, my to nemáme, on to nemá. Takže to jedno. Jdem s tím dom, ne? Jo. Já, počkej, to ten dobrý už bude, no. Ne, půjdem s tím na faktorku. Jo, a to se vyplatí, ty na to, potom se všichni. Pojďte rychlosti. Chudák, ty vole, tolik toho.